Čau, já vás vítám u nového videa a dneska, jak jsem sliboval minule, vám ukážu, jak probíhá stavba nový slopestyleový trati v bikeparku Kálnica. Oh man, Jakob Wenzel! Tohle video je vlastně druhý díl, takový pokračování. Tuhle tu trať jsme začali stavět už na podzim, ale skrz všechny ty okolnosti jsme vlastně až do teďka na tom nebyli schopni pokračovat. Ale celý tenhle ten týden věnujeme stavbě téhle trati. Tak jo, pojďme se teďka teda podívat na to, z jakých překážek se skládá celá tahle slopestylová trať. A právě stojím u první překážky, která je jedna ze dvou, který ještě nemáme hotový. Bude to malej dropík a důvod, proč to ještě není hotový, je to, že jsme měnili nějaké věci, které následují, takže něco se tady změnilo, musí se to posunout do strany a tak dále, takže tohle si necháváme nakonec, aby jsme opravdu vychytali perfektně tu rychlost na další překážku. Takže tahle překážka zatím není ještě v tom stavu samozřejmě, jak by měla vypadat ve výsledku. Takže překážka číslo 2 je tenhle ten boner lock. Vlastně loni na podzim, když jsme tady začali tuhle trať stavit, tak už jsme tady boner lock měli. Ale přes zimu nám to tady trošku spadlo, takže jsme ho museli celý předělat. A teď je to postavený, takže se to dá posouvat tam zpátky, takže můžeme tady hrát s tou rychlostí, což je super. Myslím, že to vypadá perfektně. A po té první překážce, což je ten malý dropík, který opravdu bude takový na zahřátí, tak tohle už bude pořádná plnohodnotná překážka, na který by měly snad padat docela velký triky. Takže boner lock a pokračujeme dál. Za boner logem následuje opravdu velkoryse pojatá levá klopenka, která vede na první standardní skok na téhle trati. Tenhle ten odraz má 2,80 m na výšku a mělo by to tady fakt dobře vycházet, takže tohle by mělo být jedno z těch míst, kde by měly padat samozřejmě ty úplně největší triky na té trati. Klasický skok, mírně hip doleva. Myslím, že tohle by mělo být super. Takže skok číslo 2 na téhle trati. Tenhle ten odraz má 2,90 m, takže je o trošku větší než ten první. Tak jak ten první skok byl mírný hip doleva, tak tenhle ten je trošku hip doprava. Tohle by měl být o něco větší teda skok než ten první, i delší. A měla by na to tady být spousta rychlosti, takže věřím, že tohle bude úplně perfektní trikovací skok. Takže teď jsem v místech, kde se později bude nacházet quarterpipe a tohle je ta druhá překážka, kterou ještě nemáme zatím hotovou. Měli jsme tady nějaký trošku problémy při té stavbě a bylo na to potřeba mnohem víc hlíny, než jsme si vlastně představovali původně. Takže až to bude hotový, tady ve prostřed bude dřevěný rádius a teda dva
hliněné dopady na obě strany. Bude to taková sekce, kde vlastně by se měla nějakým způsobem zase zredukovat ta rychlost z toho předchozího skoku. A myslím si, že to tady celkově vytvoří takovej ten prostor, který tady na Bikefestu vždycky byl ve prostřed té trati, kde opravdu bylo nejvíc těch diváků a to byl vlastně náš cíl. Takže Quarterpipe, odraz na to už máme postavený, ale zatím jsme to ještě nestihli, ale na tu první testovačku by to nemělo úplně vadit, takže tohle ještě něco, co musíme dodělat. A jdeme dál. Další překážka, která je asi největší vůbec na téhle trati, minimálně co se týče velikosti té konstrukce, je tenhle ten drop. Tady dřív stály tři rovné dropy, které byly ale hodně menší. Ty jsme se rozhodli všechny zrušit a postavit místo nich tohle monstrum. Ta konstrukce je opravdu obrovská, jestli budete mít možnost se tady někdy na to podívat naživo, tak můžete sami posoudit. Opravdu ty stojny mají skoro 7 metrů a ta celá stavba byla docela složitá, ale opravdu se nedalo při tom moc natáčet, protože jsme měli tady všichni plný ruce práce. Každopádně teďka si myslím, že je to relativně ideální velikost dropu na to, aby se tady dali dělat triky, ale aby to nebylo zase úplně nějaký nesmysl. Takže na tohle se hodně těším, byla to velká stavba, zabralo nám to víc než 2 dny v nějakých skoro 6 lidech, takže tohle na to jsme hodně zvědaví a jsme na to docela hrdí, že se nám to podařilo postavit, myslím si, že to vypadá perfektně. A blížíme se na úplný závěr téhle trati, který zůstal v podstatě stejný v těch základech, tak jak byl předtím. Za dropem velká zatáčka a potom skok long and low, to znamená dlouhej, nízkej, na to, aby se člověk připravil na úplně poslední skok. Ten long and low, trošku se mu zvýšil odraz, malinko se mu pošejpoval dopad, takže jsou tam nějaký malý změny. A poslední dopad, teďka momentálně na něm je airbag, ale celkově ten dopad se docela hodně zvýšil a momentálně tam ještě taky není ještě ten finální kicker, který tam bude, takže to je ještě jedna věc, která se tady na té trati bude muset dodělat. Takže tohle je celá nová slopestyleová trať tady v Bikeparku Kálnica. Je to opravdu velká změna od toho, co tady bylo předtím. Jestli dobře počítám, tak celkem 8 trikovatelných překážek a teďka jdeme dát pauzu a potom už se vrhneme na první testování téhle trati. OK. Jdem na to. Yeah. To vypadalo docela dobře, tak budu to taky zkusit. Tak jo, pojďme na to. První test a Teo to dojel až dolů, rovnou z první, takže snad to půjde taky. Jo! Dobré. Yeah. Hey. Yes. Super. Paráda. Co na to říkáš? Super. Co na to říkáš, kolego? To v pohodě. První skok dost rychlosti, druhý skok taky dost rychlosti. Zajk! Hele, já bych byl trošku nadšenější než Teo, protože myslím, že to všechno vychází suprově. Ten dopad na tom boner logu na té první překážce teďka je měkký, takže tam to ještě bude nějaký ladění chtít možná. Ale všechno nám to vychází, novej drop, oba dva nový skoky. Všechno to navazuje, není tam vlastně ani tolik toho brždění, kterého jsem se obával, takže super. Pojďme dát nějaký další jízdy, ať si to
pořádně vyzkoušíme, ale myslím, že už teďka se dá říct, že to je docela slušný úspěch a že mi spadnul docela velký kámen ze srdce. Může být. Ježišmarja. Na bouneru, co si dal? Já jsem dal hranu jako kráva. Ty jsi dal hranu jako kráva. Tak dáme pár nějakých triků, ne? Aspoň nějaký něco menšího. Tak pojďme. Tady teda ne. Tady je to teda měkký. Uj! Čia, flip! Super! Yes! Funguje. Je to dobrý. Tak jo, to už je všechno z tohohle videa. Já musím říct, že jsem fakt rád a jsem nadšený z toho, jak se to povedlo. Máme otestováno v podstatě skoro všechno na téhle trati. Zbývají nám nějaký poslední dodělávky, jak jsem říkal, ten první drop. Musíme dodělat quarter a zbývá nám poslední odraz na tom závěrečném skoku. Ale všechno, co jsme vyzkoušeli, tak funguje super. Moc se tam nebrzdí, nemusí se šlapat. Takže přesně to, co jsme chtěli a jak jsme si to představovali. Protože ještě tady zbývají nějaké ty věci, tak si myslím, že to vybízí k tomu, že udělám ještě třetí díl, který už by měl být opravdu na té trati, když bude 100% a ukážu vám prostě, jak to celý ve výsledku dopadne. Takže jo, doufám, že vás to bavilo. A pokud máte možnost se sem přijet podívat do Kálnice, tak určitě to zkuste, protože stojí to za to. A slopestyleová trať, nová atrakce. Tak jo, to je fakt už všechno. Doufám, že vás to bavilo a příště se budu těšit na viděnou. Mějte se pěkně. Čus!